И жарких солнечных лучей дарят райские пейзажи. А молодым, которые здесь заключили свой союз, любовь и гармония на всю оставшуюся жизнь. На острове... Жарам вас, abyste opakovali po mně. Я, Кирилл Крюков, беру си тě, Андрео Болинова, за свою правоплатную манжонку. Я, Андрео Болинова, беру си тě, Кирилле Крюкове, za svého pravoplatného manžela. Budete milovat a chránit. Chápat a respektovat. V prvom kolcu na palec své nevěsty odívají ženich. Vážení přátelé, člověk sám o sobě je jen polovinou celku. Ke štěstí jsou potřeba dva. Vy jste svou druhou polovinu našli. Od této chvíle vás prohlašuji mužem a ženou. Ženichu můžete políbit na městě. Krájí dort.